Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to je jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
čtenáři, já vás vítám u vašeho čtení. Já si tady jenom zamíchám kartičky a pustíme se do toho, abychom zjistili, jak vy to budete vlastně mít. Tak. No, když se dívám na to, kde můžete sami něco změnit, tak je to v přístupu ke světu. A chodí mi, že máte začít uvolňovat nějaké zprávy do okolí, že jste si dlouhou dobu nějaké věci tutlali pro sebe za účelem vylepšení svého světa. A teď jako ta karta ukazuje, že ten váš svět je už vylepšený, že už je nějakým způsobem stabilizovaný. A vy teď tu zprávu můžete zkrátka vypustit, aniž byste tím ublížili sami sobě. Máte trošičku zvolnit v práci, nemáte se tolik honit, i když ta práce vás baví a uspokojuje. Zdá se, že si máte trošičku stanovit dny volna, možná, že naplánovat nějaký prodloužený víkend. Možná máte respektovat to, že máte nějakou pracovní dobu, ale v každém případě ta práce, i když vás baví, vás teď stahuje o nějakou důležitou část životní energie. Máte uvážit také to, že své síly ztratíte při nějakých rozchodech, které vlastně nemusíte hrotit. Zvažte totiž to, kolik síly budete potřebovat sami na určitém úseku svého života. Teď možná není ten nejlepší moment, kdy se vaše cesty s někým jiným mají rozdělit a je jedno, jestli se jedná o partnerský vztah, anebo jestli se jedná o pracovní vztah nebo podnikatelský. Tam, kde jsou nějaké problémy finanční, tak je potřeba už ty věci jako zakončit, už se tam nedá, nemělo by se vlastně dál s těma věcma počítat, nemělo by se tam přetahovat. To esomincí mi říká, že tady je vlastně daný měsíc na ty záležitosti, takže se pokuste finanční záležitosti zakončit v co nejkratší době, aby tam nedošlo k dalším ztrátám. Je vidět, že vy zisky teď vidíte pouze v tam, kde se něco mění. Vy víte, že tak, jak to šlo doteď, tak už to dál nepůjde, takže vlastně vy budete směřovat vstříc těm změnám, ať budou sebetvrdší. Je tady určité čekání na příležitost, chcete změnit tedy něco, ale možná ještě netušíte přesně, co by to mělo být, nebo jaké pole byste měli obsadit a teď vy tam čekáte, trošičku se jako nervózně zamýšlíte, ale možná by to chtělo více jako uvolnit, takže jestli se něco uplatní, tak to bude talent meditace, jo, v tomhle tom měsíci, nastolení nějakého vnitřního klidu. Potřebujete uvést do rovnováhy svoje jednání s potřebou klidu a odpočinku, takže vaše jednání by mělo být možná víc efektivní, ale taky krátkodobější. Že tady ten král mečů dělá jako plány, podle mě až moc teď do budoucna, až moc se tam šťourá a teď tenhle ten měsíc jako kdyby vás stahoval víc do toho přítomného okamžiku a s tím umět si počkat na určitý věci. Máte tady k dispozici nějaký prostředek, který vám pomůže dosáhnout nějakého bodu, ale budete se muset naučit trošičku víc ovládat svoje vnitřní stíny, protože ty tady budou v tomhle měsíci vystupovat na povrch. Síla jako taková je u vás provázena hodně silnou emocionalitou, mocí prožíváte a to zejména tehdy, když vám o něco jde. Že tam se jako moc ponoříte do těch emocí, když to pak nezískáte, je tam až moc silný vztek, až moc silné emoce kolem toho. Takže se umět vlastně odpoutávat od výsledků, od očekávání. Když se ptám, co
můžete čekat na poli lásky, tak tady, jako kdybyste nepočítali už s tím druhým člověkem, už ho chcete spíš jenom nějakým způsobem využít. A možná tomu odkazuje trošku i ta první karta, že ještě s ním chcete být, ale vlastně neuvolňujete informace o tom, že se chcete rozejít, přičemž už to vlastně víte a čekáte na vhodnou chvíli. Že by možná fér bylo ty věci dát teď do placu a nechat je pracovat. A v každém případě ten druhý je tady trošičku zneužitý. Tam, kde vám teď opravdu svítí takový ten maják toho velkého upozornění, tak je skutečně v oblasti citů, lásky. Tam se teď něco hodně velkého děje a máte to uvést do nápravy, protože tam leží vaše odpovědnost, říká tato karta v téhle pozici. Řekněme, příležitost je tu k vyjasnění věcí, příležitost je tu k ospravedlnění nějakých věcí. A duchovně se po vás chce, abyste vzali v potaz to, že to, jak se k vám staví druhá strana, možná právě partnerka nebo tak, je už čistě jenom odrazem toho, jak jste se k ní v minulosti zachovali vy a že to nemá nic společného s její skutečnou povahou. Takže tam zkuste se dívat na to jako tiše, jako pozorovatel, který se dívá na své umělecké dílo, abyste zbavili toho člověka viny za to, jak se cítí. Když se ptám, co je potřeba udělat s velkým nadšením, tak to je právě vypořádat se s těmi finančními problémy, nějaké věci zakončit, takže umění ty věci zakončit, proto možná tady ten hrob. A to nejenom věci finanční, ale i ty citové. Takže skutečně tadyhle budete spíš v tom září zakončovat. To je vlastně to pokračování toho Vafahyela, že než vy se doberete k novému začátku, tak to je přesně tohle, co musíte udělat. Tak já si tady vezmu špalíčky, dovyložím je. Tak, co se týká, kde máte zvažovat své síly, tam jsem říkal odložit ještě ten rozchod. Je tam s tím hodně spojená žárlivost, která by ještě vybujela na povrch, když byste ten rozchod jako udělali, kdybyste ho jako vykonali. Kariéra, to je to místo, kde vlastně vy chcete něco změnit. Vy se chcete uplatnit, ale taky my víme, že tu kariéru potřebujete spíš teď vymeditovat, než se k ní jako dobojovat. Domovina a eso kalichů, láska k domovu, tam teď vnést tu pozornost. Domovina, chodíme i ve spojitosti jako s tím majetkem, i nějakým způsobem se vypořádat majetkově. Vina, to je to, co jsem říkal, že potřebujete zbavit viny tu druhou stranu, protože vlastně ona je už jenom vaším výtvorem. A co je potřeba dělat s nadšením? Ponořit se do ticha. Já u této karty, když ji popisuju občas, tak říkám, že tiše tady padá sníh, tak vlastně nehledě na to, co se děje, tak být v té meditaci a být v tom tichu, protože v něm mohu vidět ty věci jasněji a zřetelněji. Je tady vidět určité schudnutí, finanční i citové. Je tady vlastně vykreslený příběh od spokojeného milostného života, který naruší cizí osoba, pracovní povinnosti, kdy se ten milostný život stane obyčejnějším, nudnějším, přesto účelným. A vlastně se tady obracíte jako do minulosti s tím, že čekáte, že se ten obraz jako vrátí, nebo že se přenese na tu, řekněme, současnou situaci, ale nepřenese. A tahle poslední karta, která vlastně ukazuje tu chudobu, tak to je přesně ta druhá karta v tarotu pana Rohlíčka. Takže výsledek je v obou případech stejný, totožný. Zkuste se naučit žít s tím,
že teď je potřeba žít prostě jednoduše, že teď nejde vykřesat žádný oheň, žádná jiskra. Jo? To ticho je něco jako úcta, kterou můžu dát novému obrazu mého života, který je sice třeba bolavý, ale zaslouží si stejnou úctu jako ten veselý a milý. No a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?